Ahoj, vítám tě u dnešního cvičení. Dnešní cvičení bude zaměřené na celé tělo. Přichystej si podložku, nepotřebuješ žádné pomůcky a začneme rozdýcháním. Nahoru nádech a dolů výdech. Opět nahoru hluboký nádech a dolů hluboký výdech. Ještě jednou nahoru nádech. A dolů hluboký výdech. Zůstaň dole, dotkni se rukama podložky a přeručkuj do vysokého planku. Zůstaň v planku a následuje dotyk ruky kotníku, vždycky do kříže. Takže levá ruka se dotkne pravého kotníku a pravá ruka se dotkne levého kotníku. Vždycky plank, střecha a dotyk kotníků. Hlídej si, aby si se neprolamovala v zádech, v bedrech. Napřímená páteř, hlava v prodloužení páteře a hlavně nezadržuj dech. Ještě 10 sekund. Výborně. 5. Tak, zůstaň v planku. Přeručkuj zpátky k nohám. Pomaličku se obratel po obratli zvedni. A obratel po obratli, přejdi opět rukama na podložku, přeručkuj, přejdi na kolena a polož se na břicho. Srovnej si ruce a přejdi do pozice kobry. Krásně si protáhni páteř, hlavu prodýchej. Polož se, posuň se na podložce tak, aby si mohla natáhnout ruce před sebe a upažuj ruce tak, že stahuješ lopatky k sobě, vždycky ruce a lopatky jakoby dozadu, lopatky k sobě a ruce zase natáhni před sebe. Vždycky se i malinko zvedni, nadzvedni hrudník, ale opravdu jenom maličko, aby si se moc neprohýbala v zádech. Nezadržuj dech, pravidelně dýchej. Výborně. Krásně se ti zapojují zádové svaly. A ještě 10 sekund vydrž. Ještě jednou přitáhni lopatky k sobě, výborně. Uvolni, polož se. Jednou přejdi do nízké pozice kobry, krásně protáhni, prodýchej. A pomalečku se zvedni a přejdi do sedu, kdy roztáhneš kolena od sebe a posadíš se na paty. Krásně si protáhni záda, prodýchej, vytahuj se směrem za rukama. Výborně, pomalečku se zvedni, přejdi na čtyři a zvedni se do vysokého planku. Zůstaň v pozici planku a střídavě zvedej pravou a levou nohu směrem ke stropu. Nohy máš propnuté, ruce, dlaně máš pod rameny, páteř v napřímení, hlava v prodloužení páteře, nezadržuj dech. Snaž se mít zpevněný střed těla, zpevněné bříško a neprohýbej se moc v bedrech. Hlídej si také, aby si se nepropadala v lopatkách. Výborně, ještě 10 sekund vydrž. Nevzdávej to, ještě 5. A poslední, výborně, uvolni, přejdi na kolena a opět roztáhni kolena od sebe a polož se hrudníkem na podložku, prodýchej, protáhni. Pomaličku se zvedni, přejdi do sedu, sedni si na zadek. Tak, sedni si, přejdi do sedu, nohy máš natažené před sebou a obratel po obratli, pomaličku přejdi do lehu, lehni si na záda, levé koleno nechej pokrčené a pravou nohu propni. Ruce si dej za hlavu a budeš se zvedat hrudníkem k pravému koleni. Levé koleno je stále pokrčené, pouze ti kmitá ta pravá noha. Pravou nohu nepokládej až na zem, vždycky drž pravou nohu mírně nad zemí. Takže přitáhnout koleno hrudník a opět natáhnout nohu, ale nepokládej. Snaž se pravidelně dýchat, nahoru výdech a dolů s položením nádech. Výdech, vždycky když se
Zvedneš a přitahuješ koleno, tak vydechni. Výdech. Nádech a výdech. Výborně. Ještě chviličku vydrž. 10 sekund. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Výborně, uvolni. Natáhni pravou nohu ke stropu, ruce také směruj ke stropu a zvedej se směrem za kotníkem, směrem nahoru. Nezvedej se vyloženě dopředu, ale zvedej se spíš tím hrudníkem nahoru ke špičce chodidla. Opět nezadržuj dech, dýchej. Dolů nádech a nahoru výdech. Výdech, krása, výborně. Jde ti to skvěle. Ještě vydrž 10 sekund. A ještě jeden poslední, super, výborně, uvolni. Ještě nebudeme pokračovat na druhou stranu, ještě si dáme jiný cvik, a to ten, že pomaličku se obratel po obratli zvedni do takové lodičky a zase se položíš opět do lodičky a položit se. Krásně se ti zapojí celý střed těla. Vždycky ruce dej za hlavu a jakoby klítkům, ale zvedneš i ty nohy, jo? Nezapomeň pravidelně dýchat, vždycky ruce natáhnout a zvednout se celá do lodičky. Výborně. Nezadržuj dech, pravidelně dýchej, zpevněný celý střed těla. Perfektní, jde ti to skvěle, nevzdávej to. Lodička a vydrž. Vydrž 10 sekund, výdrž v lodičce, nevzdávej to. 5. 3, 2, 1, super, uvolni, polož chodidla na podložku a obratel po obratli se pomaličku polož na záda. Přejdeme tedy na druhou stranu. Takže levé koleno a hrudník. Pravé koleno máš ohnuté a kmitá ti levá noha. Levou nohu opět nepokládáš na zem, vždycky je mírně nad zemí a snaž se hrudníkem zvedat k levému koleni. Netahej za hlavu, ruce máš za hlavou pouze symbolicky. Opět nezapomeň dýchat, dolů nádech a s přítahem výdech. Výdech. Výdech, výborně. Nohu nepokládej. Ještě 10 sekund vydrž. Ještě jeden přítah a uvolni. Opět propni špičku ke stropu, ruce ke stropu a zvedej se za levou špičkou chodidla směrem nahoru. Zase pravidelně dýchej, vždycky nahoru výdech, dolů nádech a nahoru výdech. Perfektní. Krásně se ti zapojí břišní svaly, výborně. Ještě 10 sekund vydrž, nevzdávej to. Tři, dva, jedna a uvolni. Přitáhni si nohy k hrudníku a pouze prodýchej. Můžeš se když tak kolébat ze strany na stranu. Tak, krásně jsme si odpočinuli. Pomaličku se začni zvedat a přejdi přes bok a polož se na pravý bok. Můžeš si podepřít hlavu a spodní nohu ohni v kolení a tu horní nohu budeš zvedat směrem ke stropu. Snaž se, aby si nepřepadávala dozadu, aby si byla stabilní
aby si měla zpevněné bříško, nebuď nějak vyvalená, buď celá zpevněná, zpevněný střed těla a kmitej tou horní nohou směrem nahoru a dolů. Nezadržuj dech, zase pravidelně dýchej. Deset sekund. Poslední. Výborně, nohu drž stále nahoře a kmitej nohou dopředu a dozadu. Dopředu a dozadu. Zpevněný střed těla. Noha mírně nad zemí. Výborně. Dopředu a dozadu. Deset sekund. Potom nohu opět nepokládáš. Ještě vydrž 3 sekundy. Tak, perfektní. Nohu drž stále nahoře, ohni v koleni a kroužíš nohou směrem dopředu. Pohyb vychází z kyčle, takže kroužíš opravdu celou jakoby nohou. Buď zase stabilní, zpevněný střed těla a nezapomeň dýchat. Tak začni točit na opačnou stranu, než si točila doteď. Opět pohyb vychází z kyčle, zpevněný střed těla. Ještě 5 sekund. Perfektní, uvolni. A přetoč se na druhou stranu a to samé pojedeme na opačnou nohu. Takže spodní nohu, opět ohni v koleni, podepři si hlavu a horní nohou kmitáš směrem ke stropu. Horní noha je teďka propnutá. Opět zpevněný střed těla, nezadržuj dech. Snaž se mít propnutou špičku. Výborně. Ještě 10 sekund, vydrž kmitat nahoru, dolů. Tak, nepokládej nohu, pouze budeš kmitat teď dopředu a dozadu. Dopředu a dozadu, snaž se, aby si nepřepadávala, jsi stabilní, zpevněný střed těla. Výborně, jde ti to skvěle. Poté budou následovat kroužky. Ještě vydrž. Perfektní, ohni nohu v koleni a zase kroužíš směrem dozadu nebo dopředu. Je to jedno, potom budeš kroužit na opačnou stranu. Výborně a točíš na druhou stranu, než si točila doposud. Opět pohyb vychází z kyčle, kroužíš celou nohou. Ještě vydrž 10 sekund. Tři, dva, jedna. A uvolni. Tak, pomaličku se přes bok zvedni a pouze protáhneme nohy.
Takže jednu nohu přehoď přes tu druhou a vytoč se do strany. Krásně si takhle protáhneme svaly na zadku, co teďka dostali za brát. Tak, prohoď si nohy, jedna noha přes druhou a opět se vytoč do strany. Tak výborně, pomaličku se uvolni a přejdi na předloktí. Opři se o předloktí, o kolena a pravou nohu natáhni směrem do dálky. A tou pravou nohou budeš kmitat směrem nahoru a dolů. Hlídej si, aby si se moc neprohýbala v bedrech. Hlídej si lopatky vlastně od sebe, nepropadej se v lopatkách, ramena od uší, hlava v prodloužení páteře a špičku na noze máš propnutou. Výborně. Ještě 10 sekund vydrž. Hlídej si bedra, ramena od uší. Poslední, pokrč nohu v koleni a kmitej směrem ke stropu nohou. Snaž se mít patu směrem ke stropu a představ si, že na chodidle máš těžké závaží. Opět neprohýbej se v bedrech, hlava v prodloužení páteře, ramena od uší. Výborně, vydrž chvilku ještě. Ještě 8 sekund. A ještě jeden poslední, výborně, opři se o pravé koleno, natáhni levou nohu a to stejné, kmitáš levou nohou směrem ke stropu, opět hlídej si ramena od uší, hlava v prodloužení páteře a neprohýbej se moc v bedrech. Tentokrát máš špičku propnutou, výborně. Ještě 10 sekund. Vydrž to. Ještě jednou. Ohni nohu v koleni, pata ke stropu a opět zvedáš nohu ke stropu. Hlídej si bedra, ramena od uší. Opět si představ, že zvedáš na chodidle těžké závaží. Ještě 5 sekund, nevzdávej to. A poslední, výborně, uvolni, posaď se na paty, opři hrudník o podložku, vytahuj se směrem za rukama a prodýchej, kolena máš od sebe. Výborně, pouze lež, odpočívej a dýchej. Ještě ale nejsme u konce, budeme pokračovat. Pomaličku se zvedni, přejdi do lehu na záda. Udělej si za sebou dostatek místa, takže se ideálně polož na začátek podložky, protože budeš zvedat nohy za hlavu. Pomalu zvedni nohy za hlavu, propni nohy a budeš se vracet pomaličku kontrolovaně zpátky opravdu velmi pomaličku a dotkneš se špičkama podlahy. Opět nohy za hlavu a kontrolovaně velmi, velmi pomalu na zem a špičkama ťuknout o zem. Pohyb je opravdu, opravdu pomalý, kontrolovaný, zapojuje se ti celý střed těla. Nezapomeň dýchat, nezadržuj dech v žádném případě. Pomaličku, pomaličku na zem a ťuknout špičkama. Cítíš celé bříško, fakt celý zpevněný střed těla. To perfektní cvik, ačkoliv se to nezdá, je opravdu velmi účinný.
ještě 10 sekund, vydrž. A pomaličku kontrolovaně polož nohy dolů na podložku. Výborně, zůstaň ležet na zádech na podložce, zvedni nohy, ohni kolena do pravého úhlu a budeš střídavě ťupat špičkou o podlahu. Levá noha a pravá noha, bedra mírně tlačíš k podložce, zpevněný střed těla, zpevněné bříško. A pravidelně dýchej, nezadržuj dech. Jde ti to skvěle. Soustřeď se na to bříško. 10 sekund, ještě to vydrž. 3, 2, 1, poslední ťuknutí, nohy nechej nahoře, ruce si spoj a dej si je za hlavu a budeš se zvedat tak, že se budeš dotýkat pravým loktem levého kolene a levým loktem pravého kolene. Vždycky tu druhou nohu, které se nedotýkáš, propneš, ale nohu nepokládej na zem. Výborně, takhle na střídačku. Natahuješ pravou nohu a teďka natáhneš levou nohu, nohu ale nepokládej, nezadržuj dech, hrudník mírně zvednutý nad zemí. A poslední, zůstaň ještě nohy měj nahoře. Hrudník zvednutý, ruce propni a kmitej rukama nahoru, dolů, nahoru, dolů. Zpevněné bříško. Nezadržuj dech, dýchej, nohy do pravého úhlu. Výborně, vydrž to, nevzdávej to. 10 sekund. Vydrž. Výborně, přejdi do lodičky, zvedni se do takovéhle lodičky a polož se na záda a opět do lodičky a chviličku v té lodičce vydrž. Opět se zhoupni na záda a do lodičky. Vždycky v lodičce krátkou chvíli vydrž, zpevněný střed těla, rovná záda, hlava v prodloužení páteře. Zhoupni se ještě na záda, ještě jednou do lodičky a vydrž. Pár sekund pouze drž. Rovná záda. Perfektní, uvolni, přejdi do střechy, opři se o dlaně, o chodidla a střecha, ve které se krátce prodýcháme. Přejdi ze střechy do planku a opět do střechy. Opět do planku, rovná záda a střecha. V planku si hlídej zpevněný střed těla, aby si se neprohýbala v zádech a v bedrech. Zůstaň v planku a budeš se dotýkat vždycky ramene. Takže pravou rukou levého ramene a levou dlaní pravého ramene. Zpevněný střed těla, hlava v prodloužení páteře a nezadržuj dech. Chviličku to ještě vydrž, nevzdávej to. Pět sekund. Tak ještě jednou, výborně, zůstaň v planku. Teď se vytočíš do strany, zakmitáš rukou, vrátíš ruku, zase seš v rovném planku a to stejné na druhou stranu. Opět vrátíš ruku do planku, zase se vytočíš do strany. Perfektně, hlídej si, aby si měla dlaň, rameno pod sebou. Hlava ideálně v prodloužení páteře, celý zpevněný střed těla. Strany střídáš a opět nezadržuj dech. Jde ti to skvěle. Ještě na druhou stranu, ruka vrátit do planku, výborně.
usmívej se u toho, cvičení ti půjde mnohem lépe. Krásné. Ještě vydrž 10 sekund. A poslední, přejdi do střechy a ve střeše se krátce prodýchej. Výborně, uvolni. Tak, přejdi do planku, zůstaň v planku a budeš přitahovat střídavě kolena k hrudníku. Hlídej si rovná záda, hlava v prodloužení páteře a zpevněný střed těla. Kolena přitahuješ co nejvíc k hrudníku střídavě. Nezadržuj dech, dýchej. 10 sekund. Ještě 3 sekundy, 2, 1. Výborně, uvolni, přejdi na kolena, sedni si na paty, vytáhni se za rukama, polož hrudník na podlahu a prodýchej. Následují dámské kliky, zvedni se pomaličku, opři se o kolena, o dlaně, opři se o paty a dámské kliky, tempo zvol podle tvé fyzické zdatnosti, dolů, nahoru, vždycky dolů nádech a nahoru výdech, dolů nádech, nahoru výdech. Ještě vydrž zhruba 10 sekund. Tak super, zůstaň ležet dole na podložce a následuje plavání. Je to náš poslední cvik, udělej si prostor před sebou i za sebou, natáhni ruce, nohy a kmitej. Mírně zvedni nohy i ruce nad zem, nemusíš moc, opravdu stačí malinko. A kmitej, představ si, že plaveš. A chviličku to vydrž. Nevzdávej to, je to opravdu poslední cvik a potom následuje protažení. Frekvence. Jedem, jedem, jedem. Kmitám, kmitám. Nohy, špičky, ruce. Výborně. Ještě vydrž 10 sekund. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a poslední. Krása, krása, jsi úžasná. Následuje teda krátké protažení, zvedni se do nízké kobry a protáhni záda, prodýchej se, uvolni. Pomaličku se zvedni na kolena, sedni si na paty a vytáhni se za rukama, polož hrudník na podložku. Krásný, pomaličku se zvedni, přejdi do sedu, jednu nohu, tu pravou, nechej nataženou, druhou pokrčenou a krásně se protáhni do strany. Pokud se dokážeš chytit špičky, klidně se chyť špičky, pokud ne, nevadí a prodýchej. Pomaličku se zvedni, vytoč se do strany, vyrotuj. Tak, druhá noha to stejné, opět levá noha natažená a natáhni se do strany, snaž se dotknout se špičky a protáhnout. Pomaličku se zvedni, opět se vyrotuj do strany, dozadu.
Tak výborně, uvolni, zůstaň sedět na zadku a přehoď pravou nohu přes levé koleno. Tak výborně, prohoď strany a to samé na druhou nohu. Přehoď levou nohu přes pravé koleno a opět protáhni, prodýchej. Tak, výborně. Levou nohu nechej ohnutou a pravou nohu natáhni za sebe a zkus se položit na předloktí. Tak vyměň nohy, pravá noha ohnutá a levou nohu natáhni za sebe, opět se snaž položit na předloktí. Tak, přejdi do tureckého sedu, překřiž nohy a následuj pouze úklony na jednu stranu a následně potom na druhou, ještě chviličku protáhni tuhle stranu. A přetoč se na druhou stranu a protáhni druhý bok. A vrať se zpátky. Čeká nás hluboký nádech, ruce nahoru a dolů hluboký výdech. Opět hluboký nádech a hluboký výdech. Ještě jednou hluboký nádech, spoj ruce k sobě, dej si ruce k srdci. Poděkuji si za dnešní lekci, já ti též moc děkuji, že jsi se mnou zacvičila, byla jsi skvělá, úžasná a budu se na tebe těšit u dalšího cvičení. Přeji ti krásný zbytek dne, ahoj!